Záchranná služba Plzeň. Ano. Plzeň. Ano. Ano, co? Dobrý, já můžu vás poprosit. Dobrý. Stala se tady divná situace. Auto proti nabouralo a je to hrozně špatný. Odkud voláte? Odkud volám? Z Plzeňská. Plzeň město. Plzeňská 113. Prosím, můžu se vás zeptat, jestli tady se stala blbá situace, tam bylo auto, já jsem mu vytáhl z auta, byl prostě z toho, jak se říká, byl z divný situaci, vůbec mi neodpovídal nic, byl krásný stěklad, prostě bylo to špatný hrozně, můžu vás zeptat, jestli přijedete hned. Odkud voláte, z jakého města? Plzeň. Jaká ulice v Plzni, kam má je sanitka? Plzeňská 113. Ve městě Plzeň, ulice Plzeňská, asi ne? Ano. To je tak, přesně tak. Tady mi říkali, že to je Plzeňská 113. V Křimicích, ano? Ano. Zase vůbec by nebyl a nelhal by vám. Tam se srazily dvě osobní auta? Ano. A hrozně to je důležité, abyste přijeli. Kolik je tam zraněných? 3. Jsou při vědomí? Ano. Nejsou zaklíněný v těch vozech? Prostě jsem je viděl, byli v krvi, byli bez vědomí, prostě bylo to špatný. Jsou při vědomí nebo jsou v bezvědomí? Bezvědomí. 3 lidé jsou v bezvědomí? Ano. Dejte mě někoho jiného, kdo tam je k telefonu. Proč jako? Haló? Haló, prosím, musím se ptát. Je to bezvědomí, prostě je to špatný. Jak se jmenujete? Jak se jmenuju? Franta Cifra. Vy jste u té nehody teď? Ano. Je tam někdo jiný, koho byste mě dal k telefonu? Proč jako? Dobře. Dejte mě někoho jiného k telefonu. No už přidal. Záchranná služba Plzeň, dobrý den, vy jste u nějaké dopravní nehody? Ano. Je to v Křimicích? Přesně tak, tady se snažili dva auta, Octavka a Super B. A jsou tam 3 osoby v bezvědomí? Ano. Vy jste teď u té nehody? Prosím? Vy jste teď u té nehody? Ano. Teď jsme zajeli i policie sami jde. Ty osoby jsou zaklíněné v těch vozech? Ne, my jsme, já a kamarád jsme je vytáhli. A dýchají ti lidé? Ano, dýchají. Když je oslovíte, nereagují nijak? Ne. Vy jste venku na ulici, skutečně, ano, teď? Ano. Let, tak. Prosím? 29 let, jak, možná. Jaké 29 let, co to je, to, o čem to mluvíte? Že tím osobám let, kolik jim je, 29, je nás takových 36, 37. Jsou v bezvědomí 3 osoby? Ano. Dýchají nebo nedýchají? Ano, dýchají. Každá z těch osob dýchá, pravidelně se jim zvedá hrudník. Ano. Ty osoby jsou zaklíněné v těch vozech nebo jsou venku? Venku. A vy jste je vytáhli? Ano, já a kamarád. Teď jste u nich, teď jste na ulici u těch osob? Ano. 3 osoby jsou v bezvědomí a všechny dýchají, ano? Ano. Krvácejí od někud? Poraněnou hlavu, ruku trochu roztrhlou. A ten druhý nohu. A když je oslovíte, nereaguje nikdo z nich? Ne. Vidíte, že ty osoby pravidelně dýchají, ano? Ano. To krvácení něčím stavíte? Ano, já jsem měl v tom vzadu v autě tričko, tak jsem ho roztrhl, dal jsem jim to na ruku a na nohu a tam jsem to držím na hlavě. Takže krvácení jste stavěli a ty osoby dýchají pravidelně? Ano. Dobře, takže mávejte na sanitky, až je uvidíte. Ano, dobře. Naschledanou. Naschle. Jsme vyjížděli opět k vymyšlenému zásahu, kdy se mělo jednat o dopravní nehodu dvou automobilů. My jsme prohledávali místo, kde byla ta dopravní nehoda nahlášena a zjistilo se, že se jednalo opět o zlomyslné volání. Záchranáři na místo události uhlašované dopravní nehody vyslali celkem 4 prostředky, 2 lékaře, 2 RZP posádky a inspektora provozu. Místo události hledali několik desítek minut. Kolik prostředků vlastně se tohoto pátrání po neexistující nehodě účastnilo?
Pátrání po neexistující dopravní nehodě se účastnily dvě výjezdová vozidla hasičského záchranného sboru. Po dobu hledání tohoto místa události lékaři mohli chybět na daleko závažnějších událostech, které zaplať pán Bůh se v tu dobu, inkriminovanou dobu v Plzni městě nestalo. Dobrý den. Halo, halo. Povídejte, co pak potřebujete? Přišla bych pomoct. A s čím potřebujete pomoc? Chtěla bych pomoct, tady hoří. Kde hoří? Hoří z Bůh 314. Hoří ve zbuchu 314, aha. A vy to vidíte od jo? Do toho zbuchu, to hlídete. Byli vedle toho, přesně tak. Jsem soused a je to velmi špatný. Zbůh 314, jo? Kdybyste nám pomohli. Mhm. Akorát, že já vás vidím, že vy voláte od já vás Bůh 314, jo? Tak mi řekněte, jak se jmenuje ta ulice na tom popisným. Jak se jmenuje Čičínská. Prosím? Čičínská. Vy se děláte srandu z tísňový linky? Já okamžitě teda to předávám policii, přijedou rovnou k vám domů. Já tady mluvíte vůbec. Prosím vás, já bych potřeboval pomoc a vy mi takhle vyhrožujete, jako proč? Vy potřebujete pomoc a hoří sousedovi? Ano, tady hoří a vy nám vůbec nepomáháte, Já se vás ptám, když říkáte, ano. Že zbůh 314, abyste mi řekl jméno té ulice, tak byste měl vědět, když jste soused, jak se ta ulice jmenuje. Čínská, jestli vám to řekl? Ne, tak se ta ulice nemenuje. Tak vy, jak vy můžete vidět, že tak to jmenuje. Já vidím, odkud voláte. Vidím, z jakého telefonního čísla voláte. Okamžitě to předávám policii, já vám pomůžu. Já vám pomůžu. My jsme o víkendu zaznamenali zlomyslné volání, kdy jeden občan nahlašoval požár v obci Zbůh. A díky tomu, že náš systém umožňuje lokaci daného volajícího, jsme zjistili, že on se vůbec ve Zbůchu nenachází, přestože to tu událost nahlašuje, takže je sousedem hořícího domu. Díky práci naší operátorky tak nedošlo ke zbytečnému výjezdu jednotky. Celou situaci jsme předali policii České republiky a budeme ji také nahlašovat na Český telekomunikační úřad jako zneužití tísňové linky. 10. září v nočních hodinách jsme přijali několik oznámení, kde dosud neznámý pachatel nahlašoval smyšlené případy na linky tísňového volání. Policie provedla šetření ke dvěma dopravním nehodám a jednomu požáru, kdy bylo zjištěno, že se skutky nestaly.